vážení, je to tady. Já teď tady stojím v Prágu na Václaváku u Burger Kinga a spouštíme dneska to, co jsme připravovali posledních 14 dní. A to je překvapko pro Lindsay. My jsme se tak nějak jako rozhodli, že věcní dary už nějak nemá moc smysl jí dávat, neb toho od fanoušku dostává hromady. A proto jsme se rozhodli vytvořit trošku speciálnější dárek. My se teď pokusíme, a věřím, že se nám to povede, vytvořit rekord ve štafetovém sledování Lindsayiných videoklipů. Přijde se na nás podívat komisař, budeme to všechno nahrávat, budeme dělat, doufám, pěkný fotky, pěkný videa, takže pojďte se s námi podívat na to, jak se nám to podařilo. Jenom takovéhle stále už nahráváme. A super, tak jo. Já jenom udělám test, jestli tam mám ty klipy, dobrý. Jasný, paráda. To slumíme, já to tu nezvrát. Tak, teď to dá si natočet, je to vidět. No super. Jo, takhle. A takhle to je ideální. No. Možná ještě dej to, ještě trošku, ať jsem tam vidět já jako moje oči, víš? To takhle. Netřeba, to je úplně tam důležitý, tak do toho jste. Dobraž. Druhá věc je potom, jak se budete střídat, tak budete střídat tam tudy, nebo kudy se budete střídat? Nebo tady takhle. Dobrá otázka. No. Asi tudy bych to bral, já se odsunu sem. No, super. No tak paráda, takže už to frčí. Takže my už jedem. Takže my už jedem a je to. Nahráváš? Jo, jo, nahrává se to, já jenom pravou napájení, aby to třeba... Jo, nekikslo. Tak my už fungujeme teda. No tak super. Paráda. Dobrý. A když mu palce, přátelé. Ne, díky vás. Uvidíme se zítra. Dobrý. A schválně, co si nás tak budete zpívat zítra? No to nevím. Jestli vůbec něco. No, že jasný. Pánle, dobrý. Teď bych mám se úplně zdravý, dobří a uvidíme taky, se. Taky, taky, díky moc, mějte se. Pěkný den, noc a celý zítřejší den. Takhle můžete vidět, jak to vypadá v akci. Petr při své směně. Docela si to užívá, to je fajn. Tamhle ten bágl, to je Ondra. Tak Borec Kmíl to přežil. Teď už tady máme dalšího šťastlivce. Ondra, už máme za sebou čtyři a půl hodiny, 26 a půl hodin před náma. A product placementu nikdy neuškodí, slyší mi ta. Další předávku. Petr už jde na svoji druhou a zároveň poslední šichtu. Tak ať se ti to líbí. Jo, bacha na kabely, chlapci. Zatím jsme tu ve stejném počtu, ale jiní se za chvíli přidají, takže jedeme dál. Máme za sebou kolik? Kolik máme za sebou? Máme 5, takže 7,5 hodiny. Končí druhá směna Petra Detka. Druhá a poslední. Děkujeme. A přichází druhá směna Ondry. Takže Petr v tuto chvíli má odděláno z nás všech nejvíc. Děkuji. Ale dlouho mu to nevydrží. Zdravím. Tak mám svoji poslední směnu dnes. Tak. Předávám tady vedle sedícímu Danovi. Tak pojď začni sledovat. Už. To bylo krásný, konečně někdo řekne tu kameru něco než já. Ne? Tak. Musíš se, Dane, naštelovat, abys byl vidět. Nepovídej. Dobrý, jsi tam. No. Ještě jednou. Pojď, jsme dohromady menší než jdi. Pojď ještě. Stále je napřímu Dan. Aktuálně je skoro 9 hodin, což znamená, že máme za sebou skoro 12 hodin rekordu, už jsme to asi s Míšou. Ta si tady kape do motůrku. Pěkný. No, takže už jenom 18 hodin.
Tak se posun. Jedem. To je asi zbyt nějaká, jo? Waiting for you. Nezavírá to čáču mě. Koukat se. Já se koukám. Jo. Takže teď už asi není úplně velkým tajemstvím, že se rekord povedl, za což jsme opravdu velmi rádi. Můžu říct, že noční šichta byla opravdu celkem krutá, protože kdo zná Václavské náměstí ve dne, tak v noci je to asi tak tisíckrát horší. Všechny ty, no, jak to říct, pochybné existence, co tam chodí, v nás trochu budili hrůzu, ale nakonec se nás celkem nikdo nevšímal. Policajti tam byli všude jenom třikrát. A to vždycky bude jediný o sobě, takže pohoda. Já to nebudu natahovat. My ti, Linze, tímto přejeme všechno nejlepší k tvým 30. narozeninám. Především hodně zdraví, protože jak známo, to máme všichni, jenom jedno. No a doufáme, že ještě minimálně dalších 30 let nás budeš obohacovat do svojí skvělou hudbu. Budeš nás obohacovat do to, co umíš nejlíp, a to je rozdávat radost, protože myslím si, že tak, jak to umíš, ty umí jen málo kdo na světě. Já osobně to považuji za velký dar, kéž bych něco takového uměl. Takže tenhle ten rekord, tenhle ten zápis do České knihy rekordů je náš letošní dárek k narozeninám. Já věřím, že se to líbilo nejen tobě, ale že se to líbilo všem, kteří to shledli, kteří to viděli. No a já věřím, že příští rok si zase vymyslíme něco podobně šíleného. Mějte se.